Vážená poroto, milí diváci, já se jmenuji Adam Belej, studuji na gymnáziu ve Šternberku a v letošním roce soutěžím ve středoškolské odborné činnosti v kategorii 18 informatika se svou prací na téma využití konvolučních neuronových sítí v rozpoznávání tříděných odpadů z obrázků. Nejprve bych vám rád něco povykládal o tom, co mě motivovalo tuto práci napsat, a to je právě to, že čím dál častěji slýchám o klimatické změně, o tom, jak bychom měli přemýšlet zeleněji, a do toho spadá také recyklace, protože ideálním řešením by bylo nahradit těžbu primárních zdrojů za recyklaci. V České republice aktivně třídí zhruba 75% obyvatel a třídící linky jsou pouze u tříděných odpadů. Ze směsného odpadu většina jde rovnou do spaloven, případně je skládkována, a obě tyto varianty jsou velmi nevhodné pro životní prostředí. A právě proto jsem se rozhodl, že cílem této práce bude vytvořit jednak dataset z obrázků tříděných odpadů a dále také neuronovou síť, která bude tyto obrázky rozpoznávat a kategorizovat. Aktuálně dosahují úplně nejlepších výsledků v rozpoznávání obrázků transformery. Ty jsou však výpočetně velmi náročné, zvláště pak v amatérském prostředí. Proto jsem se rozhodl využít konvolučních neuronových sítí, které jsou taktéž velmi kvalitní. V první části práce vysvětluji, co je to neuron, že neuronové sítě mají něco jako aktivační funkce. Pro ilustraci jsou obrázky 3 těchto aktivačních funkcí. A tohle je aktivační funkce hyperbolizní tangens, tohle je rectified linear unit, neboli RELU, kterou v této práci používám téměř výhradně. A tady je poté sigmoida. Také jsou v práci blíže vysvětlené pojmy, jako je to předná neuronová síť a co je to backpropagation neboli zpětná propagace, což je mechanismus, který umožňuje vůbec samotné učení neuronové sítě. Dále jsem potřeboval nazbírat co nejvíce obrázků, abych mohl neuronovou síť vůbec učit. Tyto obrázky jsem sbíral během zhruba 4 roku v roce 2023 a těchto obrázků se mi povedlo nazbírat něco přes 5400. Jsou ve 3 kategoriích: plast, papír a sklo a mají stejné pozadí. Toto pozadí jsem vytvořil z papíru a grafitu a napodobuje pohybující se pás na třídící lince. Dále jsem obrázky potřeboval dostat na stejný formát a stejnou velikost, abych je mohl poté použít jako vstup do neuronové sítě, na což jsem si vytvořil program, který je co nejvíce zobecněn a který z původního vstupního obrázku jej ořeže na poměr stran 1:1, dále zmenší rozlišení na 224x224 pixelů a konvertuje jej do formátu PNG a pak za pomocí augmentace z jednoho obrázku vytvoří úsun. Augmentace to je proces, kdy z existujícího obrázku pomocí různých úprav, v našem případě otáčení a zrcadlení, vytvoříme nové jiné obrázky, které fungují jako nové vstupy pro neuronovou síť. Takto vytvořený dataset jsem poté rozdělil v poměru 9:1, 90% dat jsem použil pro trénování a 10% dat jsem použil pro testování, abych neudělal základní chybu, kterou by bylo testování na stejný dat jako trénování. Dále jsem se dostal již k samotnému trénování neuronových sítí. Veškeré trénování jsem dělal pomocí knihovny TensorFlow v Pythonu a tady na obrázku je architektura úplně první neuronové sítě, kterou jsem zkoušel natrénovat. Byl to spíše test, ale už se jedná o 100 neuronovou síť a ty nejsou moc dobré na rozpoznávání obrázků, což je také patrné z grafu, kde vidíme, že někdy před 5. epochou došlo maximum, které už se tak neměnilo a to bylo nějakých 55%, což není vůbec dobrá úspěšnost. Proto jsem se dále posunul k konvolučním neuronovým sítím. Výchozí architekturu konvoluční neuronové sítě můžete vidět tady, ta je inspirovaná AlexNetem a LeNetem a jako první 5krát vystřídá konvoluční vrstvu s maxpooling vrstvou a dále má 3 plně propojené vrstvy. Rozdíl mezi konvoluční a oslou neuronovou sítí je také blíže popsán v práci. A jak je patrné z grafu, který už je o něco zajímavější než ten minulý, tak někde mezi 5. a 10. epochou došlo k velké konvergenci a dále už tam byly spíše menší fluktuace, ale ta úspěšnost už byla daleko vyšší, už se blížila 100% na trénovacím datasetu, což je výrazný posun od pusté neuronové sítě. Nejlepším výsledkem této
neuronové sítě bylo nějakých 93%, což už je velmi kvalitní výsledek. Avšak pokusil jsem se dále ještě model zobecnit, a to tak, že jsem stáhl z internetu další obrázky z platformy Kaggle v podobě dalších datasetů, které jsem měl dohromady. Dohromady to bylo asi 13 300 unikátních obrázků, které jsem poté pomocí augmentace opět osminásobil. A jak je patrné z těchto dvou grafů, tak už šlo o mnohem komplexnější dataset, vzhledem k tomu, že už nešlo o stejné pozadí a obrázky byly v různých kvalitách, se různého světla a také proto už měl trochu nižší výsledek, nějakých necelých 85%. Na tomto slajdu pak máme pro srovnání 3 nejlepších modelů v každé kategorii. První je hustá, plně propojená neuronová síť, která dosahovala pouze 55%, což je velmi nedostatečný výsledek. Dále jsou to pak 2 konvoluční neuronové sítě. Jedna z nich je pouze na mém datasetu, tam dosahovala něco přes 93%, a ta druhá, ta už je na tom rozšířeném datasetu a tam měla necelých 85% úspěšnost. V tomto závěrečném slajdu bych rád zhodnotil výsledky práce. Prvním výsledkem je dataset, který je zdarma ke stažení na platformě Kaggle. Dalším výsledkem je program, který dokáže z nesourodé množiny obrázků v různých velikostech a formátech vytvořit kompaktní dataset obrázků v stejném formátu a stejné velikosti. Tento program je opět open sourceově dostupný na platformě GitHub. A dále 2 nejlepší modely. Jeden, který měl nejlepší výsledek na mém datasetu, a druhý, který měl nejlepší výsledek na rozšířeném datasetu, jsou také k dispozici na platformě GitHub. A poté další možné navázání na tuto práci, rád bych zkontaktoval některé hospodářské společnosti a prodiskutoval s nimi možnost implementace mojí práce na třídících linkách a v ideálním případě tím zachránil planetu. Já vám děkuji za pozornost, to je ode mě vše.